Takže čau lidi, vítejte u čtvrtého dílu z Portal 2. A jdeme rovnou na to. Protože, proč ne? Tak. Co pak tady máme udělat, jasný? Hop. Teď nevím, co udělat, ale to s... Jaj zlo. Ty svině jedna. What? Oh well, we have warehouses full of the things. Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them. Jo, jasný, já rozumím. Dobře. No, dobrý. Tak jsem to vyřešil pěkně, super. Kvalita. Okay, já se tohle z toho vyruším, jo? Jo, jasný, chápu, co musím udělat. Takže, musíme skočit to, takže tenhle ten portál si hodíme do prostřed. Tohle si hodíme takhle. A pokud to udělám, tak dejte yes, like a odběr. Jo, a já musím ještě k tomu přinést tu kostku. Super! A ten like a odběr byste mohli dát. Jak na tenhle kanál, tak i na kanál, kde točím ten Hypixel Skyblock. Ja, a teď musím doletět tam. Jasný. Rozumím. Takže tam byste taky mohli dát. Odběr. Nikde jinde asi už nemusíte, I guess. Na tom kanále, kde je Minecraft, tak... Jako mohli byste taky, ale tak... U toho skyblocku je to asi... Jak to říct, důležitější. Tak, dělej, dejme sem... Tak, máme loading screenu, ve který máme 2200 FPS, takže nice, konečně dobrý FPSka. Tak, další level, tady budeme mít, OK. Jo, já jsem mám dal kolečko, když o něho o tom nevím, ale nevadí. Jo, tohle je to rušení těch portálů. Jo, dík. Jo, jasný, rozumím, jo. Projdu, yes, dobrý. OK, chápu. Jen proč tím musím dělat head? Hop. Dej mi kůlu. Aká, já nevím, kam to mám nas... Jo. Tak, já mám hela hop. Oh. Joha. Jsem retard. Tak. Tady bychom mohli s tou udělat takovou hezkou možná miniaturku. Hela, hop. A dostám mě pryč. Vyresetujeme tohle. Počkáme na výtah. Jdeme do výtahu. Nice. Tak, loading. Tak. A kapitola 3. Návrat. Dobrá. Aha. Je to červený, to se mi nelíbí. To bude něco nebezpečného, si myslím. A tohle je to bouncová. To je jedno, vole. Huh? Oh. Wait, what? Já nic nerozbil, ty debila. Jo, aha!
times heroes to the maximum weight. Jo, já rozumím. A jo. Čau. Jo, mi dávat níz. Yes. A ono tohle to bylo na schvál, jasný. OK. Já potřebuji toho blbca. To ani neříkaj. OK. Já potřebuji tu. To chápu. Ne, je tady náhodou někde, nemůže pat. A jej, hele, hop. Beru je teď. Ne, co tady s tebou udělám, ty jo. Já nějak nedostávám nápady. Už vem. Už mi to došlo. Tady dám tutu. A Kimi. Jo, aha. Tam je ta ještě k tomu. Bomba. Nebo ne jako bomba, ale chápem se. Tlačítko je tam. Jo, dobrý. Tak, kde se dostaneme nahoru. Tak, to dostane sem. Tak, kam já potřebuji namířit tutu? Sem, dobrá. Máme jednu duše. Uděláme takhle. Nejdřív to otočíme. Tak. A uděláme takto. Teď je jenom problém, jak se dostat nahoru. Ha, já už vím, vole. Okej. Okay. Už vím. Jednoduchý. Ty vole. Já myslel, že jsem blbej, ale já jsem trochu chytrej. Hello? Hop. A hop. Máme to. Jednoduchý. Nice. Yeah. To jsem nechtěl udělat, já spíš přemýšlím. To jsem nechtěl. Nechtěl. Čo tamhle? To vem. Mě jenom zajímá. Když udělám toto. Vím, že to asi ne... Jo, tak doletím. Dobrý. Uhora, čílec. Tak. Já se vemu tohle. Takže vlastně já se musím dostat sem. OK. A teď? Musím dostat nahoru.
Já nevím jak. Wait, what? Aha. Tak toho mě nenapadlo, jakže. Tak toho mě nenapadlo. Akorát víte, co nepřemýšlím? Jak tam dostanu toto? Počkej. Chcebu dostat nahoru toto. Okay. Ale já nevím, jak to použít. Jasně, já potřebuji dostat to, ale... Okej, okay, hele, máme tady portál. Dobrý vědět. Ale... A já už vím, vole. No to si píš, že to je kvůli tady, no... Ty vole. Násný. Právě proto tamhle je ta stěna. No, to si píš, že jo. No, jasné. Že to jde. Ty vole. Teď bum. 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 Já nemám tu, vole, tu kostku. Ne, já ji tady nechal. Joň, kostka. Tohle je dobrý level, to je hodně těžký level, jako nebudu kecat. Asi jeden nejtěžší level, co jsem tady dělal. Jakože já si z toho udělám, asi bude tady z toho ta miniatura. Tohle z toho jako, dobrý, když to teď vidím, tak mi to asi tak jako dochází mi to, co mám dělat. A jako takhle na ten první pohled, pak jsem nevěděl. No nic. Ale pokračování se dáme v pátém dílu, takže díky, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě dále a tím bye bye.